zásah a je po nich. Tahle prošla přímo skrz. Vyřadili jsme je. Šla přímo skrz. Nepřátelský tank zničen. Nepřátelské vozidlo zničeno. Neprorazili jsme pancíř. Čekám rozkaz k palbě. Je po nich. Najděte další cíl. Trefa do černého. A mám tě. Dejte rozkaz k palbě. Kam zmizeli? Mám cíl. Dostali to.
bázach a je po nich. Jeden z pásů je rozbitý. Nepřátelský tank zneškodněn. Vyřadili jsme je. Nepřátelské vozidlo zničeno.